Ahoj Aleši, děkuji moc, že jsi přišel. A my jsme si říkali, že by bylo úplně super, kdyby jsme natočili video, kdyby si možná mohl něco říct o sobě, o téhle sbírce a celkově vlastně o tvý cestě k parabadmintonu. Tak možná začneme první otázkou, jestli by se to tak mohl představit a tak. Jmenuji se Aleš Heger, je mi 50 let, hraju parabadminton, hraju ho velmi krátce, v podstatě jsem hrál 2,5–3 roky na jedné noze, jenom o berli. A bylo to jenom proto, aby jsem vlastně se zdokonalil motoricky a aby jsem vlastně jako se udržoval nějakým sportem. A badminton v podstatě mě tak oslovil, že jsem šel na nějakou soutěž vlastně tady na mistrovství republiky a zjistil jsem, že nemám žádný soupeře, že lidi, kteří jsou amputovaní, protože nemám pravou nohu, tak že hrajou v kategorii VH2, což je kategorie vozíčkář. Takže jsem začal schánět peníze, aby jsem postavil vozejk, půjčil jsem si basketbalový vozejk, na kterým se nedá moc hrát a trénoval jsem a v podstatě jsem vyzvedl vozejk, který jsem si zaplatil z vlastních prostředků za nějakých 125 000. Myslím, že to bylo 23. října, jsem mohl vyzvednout do firmy Ultina v Trhových Svinách, tady na Šumavě, kde mi vyšli vstříc a udělali mi vozejk dobrý, takový vlastně jako první vozejk, stabilní. Ten jsem používal a zjistil jsem, že ten vozejk je jako dobrý, ale že je jako univerzální a že je pomalej a vlastně se to furt jako vyvíjí. Takže jsem se rozhodl z vlastních prostředků postavit jako rychlejší vozejk. Dal jsem na to peníze dohromady a v Ultině mi zase vyšli vstříc, protože řekli, že takový lidi nemají, kteří by stavěli za půl roku 2 vozejky. Postavil jsem vozejk a trénoval jsem vlastně na otevřené mistrovství republiky na Czech Open, který se konal 27. 28. dubna tady v Praze. A bylo to fajn, těšil jsem se na to moc, protože tam byli dobrý hráči přihlášení a stala se mi taková věc, že jsem vlastně v pátek 26. jel na Skalku připravit si věci a dal jsem si oboje kola a nějaký pláště náhradní, obruče titanový a prostě vlastně všechny věci jsem si dal jako do auta, včetně vozejku a ráno jsem přišel k autu a auto bylo vykradený a prostě někdo si přišel pro můj vozejk. Takže nejvíc na to mě mrzelo to, že vlastně jsem nestihl ani prezentaci, musel jsem tam čekat na policii, sepsat protokol a přišel jsem o jeden zápas a bylo to takový, že jsem si tam půjčoval kola, takže jsem odehrál první den turnaje na 28kových kolech, na 26kových kolech, na 25kových kolech. V podstatě první den pro mě na turnaji byl, jako kdybych tam seděl na plastový židli, plážový, nic extra, ale pak jsem tam zůstal a nějak jsem si to poladil, domluvil jsem se, že vlastně mi vyšli jako vstříc a neděle už byla dobrá. Půjčil jsem si 25kový kola, nějak jsem to poladil a bylo to fajn. V deblu jsme vyhráli se Zbyňkem Sýkorou, jsme hodně spolu trénovali vlastně celý půl rok a v singlu já jsem neskušený, takže jsem nechápal švýcarský systém, takže vlastně jsem turnaj vyhrál, protože já jsem tam hrál s jedním hráčem, který byl začátečník a nechával jsem mu body a vlastně jsem v singlu skončil druhý o 2 body. Nebyli to jako extra hráči, byl tam hezký zápas 1-2, ale nebyla to úplně jako úroveň tak vysoká, jako je na dvojkových, jedničkových levelech. No a v podstatě v současné době už nemám vlastní prostředky na to, abych dělal další vozejk, takže v podstatě jsem oslovil vás a jsem strašně rád, jako kdyby někdo mi pomohl a abych mohl postavit jako vozejk, abych mohl trénovat. Děkuju moc. My vlastně tvoji cestu nějak sledujeme, i když ne celou, a připadá nám inspirativní. Myslím si, že už jenom to, že hraješ, ale i tvoje osobnost a jakým způsobem si vlastně pojal ten sport. Možná ještě, jestli by se nám mohlo ještě přiblížit tu tvojí, co ti vlastně ten parabadminton přinesl a proč do něho si vlastně doteď investoval z velké většiny ze svých vlastních prostředků. Čím tě vlastně takem pohltil, že parabadminton zrovna? Tak já jsem vždycky sportoval, já jsem sportovec. Myslím si, že sport jako vychovává i mládež a když má někdo nějaký handicap, hlavně tělesný, protože dneska má hodně lidí handicap, i když ne tělesný, tak ten sport je velký lék a
tohleto proč dělám, tak je i to, aby vlastně jako beru to takovou šanci ten parabadminton na vozejku zviditelnit a aby jsme do budoucna třeba dospěli k tomu, že lidi, kteří jsou na vozíčku, tak aby mohli přijít do nějakého centra a vyzkoušet si ten sport a aby to šlo dál a dál, protože badminton je strašně hezký sport, je to nejrychlejší míčová hra na světě a je to hra chyb a myslím si, že je to neskutečná průprava do života, ta základna se pořád rozšiřuje a badminton je čím dál tím víc populárnější a je to prostě úžasný sport. Tak je to tak. My jsme tě vlastně i zapojili jednou do akce, kde byli i mladí hráči, nebo mladí talenti. A ty měli vlastně i možnost vyzkoušet i tvůj vozík, ten v té době ještě byl podle mě ten původní, byl půjčenej, no. Ten byl jenom půjčenej. No. A jaký vlastně teďka vidíš rozdíl mezi tím, co jsme tě viděli se poprvé, ten nebyl přizpůsobený tolik sportu, a tomu vlastně teďka, který jsi ztratil, tak jaký moc má vliv vlastně ten výkon? Tak tohle je takový individuální, každý tělo je jiný, každý handicap parabadmintonisty na vozejku je úplně jiný. Kategorie VH1 to jsou v podstatě paraplegici, lidi ochrnutý ve většině případů, takže tam je to úplně jako o něčem jiným. O tom já ani nemůžu mluvit, ale vlastně ten vozejk, úhel kol, nastavení osy, dílka vozíku, šířka vozíku, výška, zaúhlení, to všechno vlastně přispívá k tomu, že zabírají při tom pohybu úplně jiný svaly a ten vozejk vlastně jako jde o pohyb. Je to stejný jako při badmintonu stojících lidí, tak ten pohyb v kombinaci s precizní a dobrou technikou dělá hráče a vlastně jako asijský badminton je v tomhle někde úplně jinde a právě ta stavba toho vozíku, velikost kol a tady tyhle ty parametry, ty jsou tak specifický, že není možný vlastně si od někoho vzít jiný vozík a hrát na něm, protože je to individuální pomůcka, která je dělaná přímo na míru. O to mě to víc mrzí, to se mi stalo, protože ten vozík je vlastně ukradený úplně k ničemu, protože je na mě a v podstatě jako skončí někde za nic. Takže je to velká škoda, ale chtěl bych prostě postavit vozík, který bude jako ještě lepší. Už to mám vlastně i jako naměřený, zase jsem se posunul o kousek dál a dneska jsem psal v podstatě do Suphanburi panu Pipatovi, což je hlavní osoba jako thajského parabadmintonu a mám v plánu v podstatě jako jet do Thajska jenom do Disabled centra, kdy vlastně je za nic ubytování, tréninky v podstatě zadarmo a to, když člověk jako dře 6 hodin denně, tak berou hrozně dobře, protože mají vlastně jako nějakého člověka, s kterým můžou trénovat, který sedí na vozejku a i když se snažím vlastně trénovat tady hodně s lidma, tak vlastně v kategorii VH2 jsem úplně sám a jak říkám, jsou tady 4 kluci jako na vozejku v republice, ale jsou to jedničkáři, takže je to jako trošičku jiný level, takže já bych si hrozně představoval, jako, aby přišel i někdo, kdo třeba je amputovaný, nějaký sportovec, který má vlastně zavřenou bránu jakoby ke svýmu sportu a aby těch lidí bylo do budoucna víc a aby se to prostě rozšiřovalo, aby jsme jezdili na světové turnaje a aby jsme nekončili v základní skupině, aby se chodilo dál a v podstatě třeba někdy by i se někdo mohl dostat jako na vozejku na olympiádu, což by bylo úžasný a velká motivace jako pro všechny lidi, kteří skončí na vozejku, protože je potřeba si uvědomit, že i když dneska někdo se na to dívá skrz prsty a myslí si, že to není sport, tak nedej bože, se mu zítra může přihodit nějaký osudný okamžik a může být na vozejku taky. Jaký máš třeba i plány po kariéře? Co bys si chtěl třeba potom? Tak já si nemyslím, že bych měl nějakou kariéru. Já prostě, když jsem zkusil poprvé jako badminton na jedné noze z berlí, tak jsem se vlastně jako po hodinovém tréninku nemohl 4-5 dní hejbat a bylo to velmi náročný a vlastně dneska můžu trénovat 5-6 hodin a je mi dobře a vlastně to beru tak, už se věnuju jiným věcem. Věnuju se, jestli jsem hodně jako stuhlej nebo jestli jsem uvolněný. Právě ten vozejk mě nedovolí se dostat do takového herního flow, protože vlastně jako, jak je to jinak naměřený a je to jiný, tak vlastně jako nemůžu se na něm vlastně jako dostat do toho, aniž bych vnímal to, že ten záběr je špatný a že jsem moc jako stuhlej
a na to se to nabaluje, ale zase na druhou stranu je to dobrá průprava, dobrý trénink, protože když se i na tomhle tom dokážu jakoby uvolnit, ale tam je strop, že když už mám pak takovýho hráče, tak to nezáleží na mě, ale řeknu si, jo dobrý, hrál jsem dobře, nedělal jsem chyby, ale prostě vozejk jsem dostal na hranu jeho možností, už dál to jako nejde. Jo, a pak se dostávám do toho, že bych tady to uříz, tady to zkrátil, tady bych to víc zauhlil, jo, a je to vlastně jako jsou to moje nohy v podstatě, jo, je to součást jako mě, jo, a když víš, že máš slabé nohy, tak jdeš do posilovny a začneš víc dřepovat a začneš na tom pracovat a já prostě musím tamhle do dílny, aby mi to uřízli a jinak svařili. Jako. Jo. Ty jsi právě zmiňoval vlastně, naposledy jsme se viděli, že jsi takový hračičkář a že opravdu si různě měníš i sám vlastně, že pracuješ na tom vozíku. Tak je to tak, viď, že... Tak mě to baví a já jsem jezdil na motorkách vždycky a je to drahý a v podstatě dneska, jak už jsem víceméně jako v tomhle věku, tak vidím, jak je to nebezpečný a ten vozík je jako veliká zábava a v podstatě jako hra ložisek a různýho materiálu, je to jako úžasný a člověk něco musí dělat, takže prostě si s tím hraju a líbí se mi to, mám to rád. Super. Mě ještě zaujalo vlastně na tom životě, je krom toho, že převážně trávíš čas na kurtech, tak krom toho máš i vlastně práci, která je podle mě také zajímavá, nebo i ten, mohl bys nám něco říct o své práci vlastně? No tak moje práce, nevím, jestli se to dá takhle nazvat přímo, já jsem vlastně jako po amputaci zjistil, že doba je taková, že vlastně, když jdu někam žádat o práci, tak ty lidi mi řeknou, jo, v pořádku, tak tady vem ten pytel a tamhle odnes a vlastně mi jako vyautujou s úsměvem, protože vlastně jako ty věci nejsou úplně takový, jako když člověk má 2 nohy. Ale vlastně jde všechno. No a zjistil jsem, že ta společnost jako nechce. Že furt to je tak, že vlastně jako proč nejdu někam si sednout a proč vlastně jako se cpu tady do toho. No a můj příběh byl takový, že jsem vlastně rok usiloval o to, aby mě přijmuli tady k dopravnímu podniku hlavního města Prahy jako řidič autobusu a tak nějak jako už tam jsem 7. rokem a je to trošku jako badminton, vlastně si člověk uvědomuje, že dělá nějakou práci, kde je paragraf obecného ohrožení a že vlastně jako ty lidi mi svěřujou do rukou svůj život. Oni v 99% o tom vůbec nevědí. Koukají do telefonu, jedou do práce a vůbec vlastně jako netušejí, ale vlastně svým způsobem tady ta zodpovědnost a ta důvěra mě vlastně jako naplňuje a nutí mě jako nedělat tady ne chyby, jako při badmintonu, ale tady tu chybu, která vlastně by byla jako pro mě fatální a určitě i moje následky a odpovědnost by byla daleko striktnější a v podstatě jako než pro člověka, který má 2 končetiny. Práce mě baví a myslím si, že ji dělám tak nějak jako v rámci nějakých pravidel a že jsem zodpovědný. Doufám, že tam budu hodně dlouho, abych mohl vydělávat na ty vozejky. Tak doufáme, že díky této sbírce ti pomůžeme aspoň s tímhletím vozejkem, nebo my všichni přispěvatelé. Já děkuju taky a chtěl bych poděkovat všem, po případě vám říct, že si to velmi vážím.